V minulosti hlavní přednou rostlinou využívanou pro zhotovení textilu byl v evropském prostoru zcela jistě len. Dětem i dospělým všeho věku je postup zpracování lnu dobře známý z kreslené pohádky o krtkovi. Žabka pomůže krtkovi namáčet len, čáb mu ho naláme, ježek rozčeše, pavoučci ho sepředou, mravenci utkají, rak stříhá plátno a ptáček rákosníček už je kalhotky. V 19. století obdobným způsobem přiblížila celý technologický proces Božena Němcová. Ta výrobu textilu, například lnu, výborně popsala ve své autorské úpravě pohádky Perníková chaloupka – kdy Jeníček s Mařenkou utíkají před dětkem, partnerem babi z Perníkové chaloupky. Dědek za uprchlými dětmi běží a neznámá tajemná žena, patrně ženská podstata zemřelé matky chránící své děti, ho zdrží podrobným vyprávěním o tom, jak se zpracovává Len. ze střechy, Maruška ho chytila za ruku a utíkali, co mohli a kam je oči vedli a dědek hnal se za nimi, ale že byl tlustý a nemotorný, nemohli jim přece stačit. Než nebyly by mu ty dětičky utekly, kdyby se tu byla pojednou žena nevyskytla na lněném poli. Prosím vás, paní mámo, pověste nám, kudy bychom se dali. Zlý dědek z perníkové chaloupky nás honí, chtějí nás upéct že jsme jim kousek střechy uloupli. Tuto se do lesa, tou cestičkou, však já dětka zdržím, řekla Plečka a ukazovala dětem do lesa. Děti utíkali dále a za chvíli přiběhlo dědek, silně si odfukoval. Osobo, ptal se Plečky, neviděla jste tudy dvě děti? Plejulen odpověděla žena, jako by mu nerozuměla. Osobo, já se vás ptám, jestli jste tudy viděla jít děti. Až vypleju a uzraje, budem trhat. Osobo, rozumějte pak, ptám se vás, jestli jste viděla tudy jít děti. Až vytrháme, budem drhnout semeno a pak len močit. Osobo, což pak nerozumíte, ptám se vás, vidělali jste tudy jít děti? Po vymočení prostírat a v peci sušit. Osobo, vy jste snad hluchá, ptám se vás, vydělali jste tudy jít děti? No, a po vysušení budem třít a po vytření vochlovat. Osobo, neslyšíte, ptám se vás, Vidělali jste tudy jít děti? Tak, nu no a po budem nadívat na kužele a příst. Osobo, co mi do toho? Ptám se vás, vidělali jste tudy jít děti? Až napředem pěkných tenkých přadínek budem soukat. Osobo, osobo, ptám se vás, vydělali jste tudy jít děti? Až nasoukáme, budem tkát pěkné, tenké plátno. Osobo, co je mi do plátna, ptám se vás, vydělali jste tudy jít děti? Až utkáme, budem bílit, až vybílíme, budem stříhat a šít košile košilky, šátky a stušky, sukně a zástěrky. Osobo, což pak si na uších sedíte, ptám se vás, vydělali jste tudy jít děti. A tak, co s tím budem dělat? Nu, budem se do toho odívat a nosit se čistě bíle. Osobo, Prosím vás, neviděla jste tudy jít děti? Až to roztrháme, nu, pak to podpálíme, uděláme z toho trout. Nu, do troudu budeme pak křesat tak dlouho, dokud vydá živou jiskřičku a boží ohníček ho nestráví. Boží ohníček rozejde se v dým, dým pak v povětří. A to je konec mojí řeči. Osobo, já se vás na to neptal. Ptám se vás, neviděli jste tudy jít děti? Děti? No to jste měl hned říct. Bodej neviděla. Ba viděla. Šli tam tudy tou cestičkou po polích a přímo k tomu potoku, co ty vrbí jsou. Ale už je nedohoníte. Skákali jako poštolky. Při těch slovech ukázala žena dětkovi na opačnou stranu, než byla dříve děti poslala. Dědek to poznal, zlostí odplivnul a zpátky domů šel. A když odešel, i žena spole zmizela a děti přišly domů. Mnohem starší je ovšem dnešními slovy popularizační popis vedený zábavnou formou z 16. století. V Centru tradičních technologií Příborské pobočce Muzea Novojčínska se ve sbírkách starých tisků nachází Mateolio Herbář v českém překladu od mistra Pražské univerzity Taráše Hajka z Hajku z roku 1562. V této knize je v kapitole věnující selnu vložen velice ojedinělý přídavek, sloužící slovy Tadáše Hájka z Hájku, pro samu toliko kratochvíl. Tato rozprávka, která se nenacházela v originále ani v dalších překladech, je v celém tomto jinak odborně pojatém díle svým charakterem velmi specifická. Jedná se o velmi rázovitý a humorně pojatý popis zpracování lnu. Přestože je celé dílko sepsané vtipně a s nadsázkou, Postihuje naprosto přesně jednotlivé detaily od dozrání lnu na poli až po zužitkování starých hadrů. Tento popis dokazuje, že se od raného novověku do 19. století nejenže prakticky nezměnil technologický postup, ale také několik staletí přetrval obyčej darování obásla. Obáslo byla ozdobná pentle, pomocí které se upevňovalo předivo na přeslici. Jednalo se o častý dárek chlapců svým dívkám a vázala se k němu řada zvyků milostného charakteru. V této krátké povídce je také čitelně rozlišena ženská a mužská práce, kdy ta ženská v případě zpracování lnu naprosto dominuje. tak jak by se strojil a jaký by jeho užitek byl, ačkoliv ženám nejlépe známé jest, protože oni nejvíce s ním zacházejí. Však aby také jiným to vznámost bylo uvedeno, která k předivně s ním v úkol zacházejí, když jej sobě k rozličným užitkům přivést chtějí. Protož vidělo mi se pro samu toliko kratochvíl, tu něco o něm položiti, a jeho muky i trápení, kteráž nebohý len se vším svým rodem trpí, a jednak slávy a poctivosti, jednak za smuk a potupení dochází, vypraviti, naposledy i o jeho smrti a zahynutí. Když len na místo již došlý a dozralý jest, nejprve jej ven trhají a sváží se na malé snopečky rozstavují na poli a na slunci pekou a mučí. U pekouce a příliš jej usušíce drhnou z něho semeno. Potom dají do vody, močí a topí. A opět znovu jinou smrtí jej trápí. Nepěj na slunci no a ne v peci vysušují. Vysušíce Změdlí a zetřou v trlici. Znovu sváží na země, potom protahují skrze železné špice. To jest, vochlují na vochly, aby všecko jeho provinění, to jest pazdeří, z něho vyprchlo a sám již čistý a měkký zůstal. No, opět jej sváží na obláče a ne na pověsna, a již z něho kužely nadívají. Tuť jej trochu počnou milovatí, mladí i staří, pany i baby. Panny koupí mu sukničku pozlacenou. Totiž to obáslo, kteréž mnohokrát na frejřích svých lahodnými řečmi, zvláště pak na žácích, vyklamávají. Baby pak čím mají, tím jej ozdobí než obojí jednostejně jej ulíbají, usliní a mnohokrát i uvozří. Některé pak jej vodou máčejí a tak předouce jako střeva z něho tahají. Jiní navřeteno, jiní na kolvrátek. Potom z vřetena a z cívky motají na motovidlo a nadělají předen. Dále ten len již tak v třadenách dají dolázně horké i studené, vaří se a perou se jej v louhu i v studené vodě a vyvěsí se jej ven, zanechají ho, aby se vymrazil a vybělel. Někteří jej potom ještě uperou a umlátí palicí na špalku. Dají na vyjadlo a ví na klubka a takto nemilostivé ženské pokolení v své škole dosti se s ním natrápíce, dají jej tkalci. Tu on jej nejprve snuje na snovadlo, souče na cívky a učiní sobě v osnovu i outek. Což se mu nelíbí, anebo také, což se mu v něm nejlépe líbí. To vhodí a zauře v koutek, protože schované věci také se lidem hodívají. Ten vosnovu potom naví skrze brdo na vratidlo a přisukuje. Někdy veselé s prospěvováním, někdy s hněvem, i se sápáním, sláním i na hurvy ženy naříkáním a tak se již ten len na plátno utká. Od kalce zas ženám se dostane. A tuď oni teprv na něj počnou laskavý býti. Protož dají jej na bělidlo a teprv bývá již všem nejvzácnější. Ještě pak nebohý len neujde velikého trápení a ram. Nebo když se dostane buď krajčím, neb švasterným švadlinkám, tyč s ním divně zacházejí, divně jej stříhají, na kusy řeží, bodou a bezčíselně píchají. A teprve skrze takové své bolestné a přísné muky, ubohý len jako udatný rytíř dochází jakéž takéž slávy a poctivosti. Nepsejíš králům, knížatům, pánům, měšťanům, i také sedlákům dostává a téměř žádný člověk, bez něho býtě nechce. Touží po něm i ta služebná čelátka. A nejvíc skůro ty hovězí děvky. A tak nadělají sobě z něho cích, plachet, košilí, harcovnic, rukávec, perkitlí, fjertuchův, plének, etc. A což komu zapotřebí jest. Ano, i k flastrům, k hadrům, i také vonucím len se hodí. Ba i k utírání a k ozdobení zadních vrát len posluhuje. Posluhuje kuchařům i kuchařkám při zanícení ohně, nebo z něho trout v sobě dělají. No, již opět nebohý len, tak velice snížen a potupen jest, jak by nikdy více pozdvihnouti nemohl. Ale ještě odtud dochází slávy a poctivosti, že bez něho ani císařové, ani žádní světa tohoto mocnáři a téměř žádný člověk býti nemůže. Nebo když se do papírny dostane, tu tě stříhají, zřeží, stlukou, s perou, zvopíchají a papíru z něho nadělajíce zvěší vysoko i nízko, jak kdo chce a potřeba káže. Posluhuje všem, na moři i na zemi. Propůjčuje se každému chudému i bohatému, jak kdo chce, k zisku i ke ztrátě. Nečiní žádnému hanby ani újmy na povolání a na poctivosti. Kteří školy se s ním obírají a protož zacházejí s ním kněžny i veliké paní a svou kratochvíl s ním provozují. Chudí pak živnosti a zisku z něho dobývají. Sibila v svém proroctví, které slavně po sobě pozůstavila, a o Kristu Pánu, spasiteli našem, zjevně předpověděla, tolikéž i o bídách a rozličných trápeních zde na tomto všech volených božích mnoho prorokovala. Zjevně Olnu, mezi jinými slovy, proroctví svého položila. Želnem má býti poražen antikrist, to je s písmi svatými a slovem zákona páně, která šla na papíru, lnu, učiněného budou napsána anebo vytištěna. Velicí užitkové a téměř nevypravitelní jsou lnu té tak maličké od pána Boha stvořené a lidskému pokolení vydané bylinky kterýž to len své také zahynutí béře skrze oheň, myši, červy a mole, aby v tom světě všem jiným věcem podoben byl. Proto, že nic není v této naší smrtedlnosti stálého, trvajícího a jistého, ale že všecko pomíjí k zkáze a časem svým k zahynutí přichází. Samo toliko slovo páně, že navěky zůstává. Ačkoliv všechny tři popisy určené pro široké vrstvy společnosti od sebe dělí značná časová údobí, pracovní postup zůstal prakticky totožný, postaletí prověřený a generačně předávaný.